Tak dobrý večer, já jsem Eliška. Já jsem Emma. A přišli jsme do aeroškoly, abychom se naučili animaci s Lindou Arbanovou. Tak tady právě snídáme, protože jsme ráno nesnídali, ale moc jsme se teda nenajedli. A potom jsme se už mohli pustit do práce. Tak tady už se pouštíme do té práce. A prvně jsme si udělali takový komiks, abychom věděli, co budeme animovat. A měli jsme animovat o našem autoportrétu, ale nakonec jsme se obě shodli, že budeme dělat o našich ségrách. Tohle to je takový jakoby rozvrh. Říká se mu tomu scénář a vždycky na ten velký papír, co jste viděli, tak jsme napsali jakoby odpovědi na tyhle všechny obrázky a většinou to zabralo nejvíc času. Tohle je animační stůl, na kterým se dělají všechny ty filmy. Tohle to je zrovna Eliška, jak animuje soustředěně. Na tom počítači se ukazuje, jak s tím hejbáte, abyste věděli, jste se pohli nebo ne. Tohle to jsme měli zrovna strašný hlad a dozvěděli jsme se asi tak v půlce, tak 16 hodin, že se můžeme najíst a... Tak jsme snědli celou svačinu a nic nám nezbylo. Tak to je můj náčrtek. Vypadal takhle. A náčrtky a texty k filmu nám trvaly chviličku. Ale stříhání teda byla postav. Strašná makačka. Protože my jsme vystřihovali takový mini ručičky a mini hlavičky. Tady máme Emu, která už asi tak po třetí musí dělat celou animaci od znova. A já jsem tam vzadu, moc nejdu vidět, a myslím, že tam taky jsem trošku na nervy. Já jsem se snažila neudělat ani jednu chybu, ale i když jsem se snažila sebe víc, tak jsem pořád musela dělat všechno od znova, tak jako Emma. A pořád mi tam klopítaly nějak ty malinký nožičky a ručičky. Takže jsem tu měla takový poruchaní. To jsou všechny nožičky a ručičky, které... Co je na tom tak vtipnýho? Který Eliška použila a většinou, jak ještě bude běhat, tak to všechno celý musela předělávat. Tohle to jsem já, taková rozplixovaná, nebo jak se to říká. Při zkoušce Peča Kuči a bylo to docela dlouhý, další než teď. A já jsem tam úplně celá znuděná, tak doufám, že vy nejste taky znudění. Tohle jsem zase rozpixlovaná, tady přemýšlím, co bych tady teďko řekla a taky na té zkoušce a vykoumala jsem úplně něco jiného, takže teďko jsem neřekla ani nic z toho. Stříhání udělalo teda Binec století. Já s Emou jsme se na úklid teda vůbec, ale vůbec netěšili. A to teda můžu potvrdit. Linda to za nás všechno udělala. Děkuju. Děkuju, Lindo. Na to barevné přírodní barvivo, na Color Run, jsem s Lindou hledali dlouho, ale nakonec jsme našli barevný písek a já jsem mohla dokončit teda animaci. Ten jsme taky potom uklízeli, přebírali a to jsme teda museli dělat my, ne Linda. Ten můj film je jak o ségrách. Já běžím se ségrou běh barevný a pořádně jsme si to užili a doufám, že bude i příště Color Run. Tohle to je teda jako 100 fotek, který jsem já vyfotila, abyste si mohli zvlédnout 8 minut
nebo já nevím, jak se to započítává, na každou vteřinu je 12 fotek a kdo rád počítá, tak si to může vypočítat. Tohle to jsou úplně, ale úplně všechny, až na jednu baterku, kterou jsme spotřebovali do foťáku. A jedna vydrží 3 hodiny, takže další příklad pro počtáře. A teďkon budou filmy. První bude Eliščin a druhý bude můj, tak se ho užijte. Já jsem Eliška a řeknu vám něco o mý suprový ségře. Moje ségra je fakt bombastická, sice je furt v Praze, ale zas se můžu těšit na prázdniny, že ji uvidím. První prázdninové dny v Praze je Color Run. Color Run se opravdu vydařil, nejenom v počasí, ale taky v barevném běhu. Byl opravdu barevný, bláznivý, ale taky šťastný. Doběhli jsme 4. Příští rok to určitě zkusíme znovu. Děkujeme. Děkujeme. Děkujeme.